Určitová omáčka. Piča, co to ví, vole? Kolik má toho spadne? Ocet? No, olej, tady jedna sojovka, no je to samý, dáme to jedno. A my to tak namícháme s těma nudlema všema. Ne, to piče budeš rád tyhle si a tohle pít. Málo cukru. Ještě bych to trošku osladil, kámo, je to málo slaný. Trochu citronové šťávy. Trojíme mrkvičku. Čap. Uděláme to jíste. Důvod cibule? Ne. Má to větší chuť. No, salám, ukrojíme si salám. Jak je nakrájený salám, 10 kg salám, jo. 10 kg salámu. Brečíne, vole. Jsem dojatej z toho. Nebreč. Jsem dojatej z toho. Strašně moc. Brečí radostí, vole. Jsem docela dobrý. To musíš docela filtr, asi možná ještě někdy něco bude. Hours later. Pičo! Jo, ale nejsou dobrý. Co je? Adame, na co je asi tohle? Ta pičovina nahoře. Tak to si dává kafe. Dana, co jsi ztratil? Vapo. Pokud ho někdo najdete, tam ho pošlete, ale bez dobírky. To si nemyslím, že celá židečka. Ta voda se neohřála. Já to nezapnu. Prdele. Pokunda. So good and tasty? Tam je díra píčo, ale to uspaný, ale já to mrdám z toho. Podtopená, jakoby. Jdete, přestaň to žrát. 3 days later.